Díky moc, my jsme Lahar. A jak možná někteří víte, tak tady dneska křtíme novou desku. Jmenuje se Až přijde čas. Já nejsem moc na nějaký velký proslovy, i když mám úplně opačnou pověst, já si to uvědomuju. Nicméně, já si myslím, že všichni, co jste tady dneska, tak už jste všechny ty kids slyšeli stejně milionkrát. Takže asi jenom dvě věty k tomu. Tahle ta deska je o tom, že jednoho dne budeme muset spolíhat na ty kámoše, že se rozvidněte kolem sebe, kdo tu stojí vedle vás, před váma, za váma. Možná jednou se nám to bude rozhodit. Jednou se ukáže, který lidi opravdu věří tomu, na čem si stojí teď, a který to má jenom na trikách, na skruvených Facebookách a jenom proto, aby to líkul teď. Tady se to všechno jednou ukáže. Tady tu desku jedko pokřtí Iny se Slavou. Pivem alkoholickým. Jo? Sláva jí pokřtí nealkoholickým. Aby byla ta Unity, o který se tak často mluví, která občas i funguje, stvrzená i tímhletím. Díky moc všem, kteří dneska dorazili na tenhle ten koncert, všem kapelám, všem, kteří podporují tuhle tu skvělou věc. My tomu pořád po těch skoro 20 letech všichni věříme a doufáme, že vy taky. Další skladba se jmenuje Dva hroby, i když jsme unavení. Díky.